možný, že se zase zamotali. A přijde, je to trochu divný. Přijde, že se snaží plavat jako proti sklu. Se rodit menší, ty víra. Součas, já si myslím, že na takovéhle části to má víc, i na druhé straně to má. To jo. Že to jí asi pomáhá. Já o tom taky přemýšlím teďka. Tak je to hezky vidět. Že je to nějaká její vnitřní noha. Já už jsem úplně hypnotizovaná, já to musím často koukat. Ach, to vypnu.